když už se takhle krásně vyčasilo a když už se ke mně doneslo, že asi tady hraju naposledy na nějaký čas, neboť jsem si pustil hubu na špacír na tom zmíněném folklorním festivalu a řekl jsem svůj názor na trasu obchvatu Fridku Místku, a to se tady v městě nesmí říct svůj názor, ať už je jakýkoliv. Takže dneska tady v městě hrajeme my asi na 2 roky, řekněme, naposledy, ale Ostrava je nedaleko, tak můžete dojet za náma, nebo do Frenštátu, nebo do Těšina, jak bude libo. Jsme chtěli moc poděkovat pořadatelům Svícenfestu. Já to jenom uvozuju, já nebudu sentimentálně obligátní nebo tak. A hrozně moc jsme chtěli poděkovat taky radnici a lidem, kteří jsou s tím spojení, kteří jsou vlastně donoři tohohle festivalu a z části ho zaplatili. A moc bych chtěl vzkázat panu Rafajovi, že to, co dělá, už se dlouho nedělá. Tohle už se prostě dlouho nedělá. A tím, že to připomíná, tak nám je z toho trochu zle. Nevím, co hrajem. Jsem se nasral, promiňte. Takže víme, kdo tady víří vodou, přátelé. Já jsem hlavně chtěl říct, a doufám, že to vyzní tak, jak to vyznít má, nezapomeňte to té radnici při těch volbách. Peníze jsou fajn, ale odsaď pocaď, přátelé. Jo, vy strašně asi moc lidí nevíte, o čem mluvím. Tak je to o tlacích. O tlacích, ty vole, to zní strašně. Je to o tom tlaku, který vyvinuli na Tomáše Kočka po tom, co na Mezinárodním folklorním festivalu řekl, co si myslí o třetím mostu, o obchvatu, nevím, o něčem. A to je špatně, kurva.